Dobré odpoledne. Já se vlastně po celý svůj profesní život zabývám tvorbou informačních systémů, nebo teda řízením firmy, která takové informační systémy dělá. Takže jsem si jako téma vybral manažerské informační systémy. My se pracují ve společnosti VEMA, která se vlastně zabývá tvorbou informačních systémů pro podporu řízení lidských zdrojů. To je taková podtřída těch manažerských informačních systémů. Čím se budeme dnes zabývat? Nejprve teda základní vlastnosti a struktura manažerských informačních systémů. Potom takové jedno z nejzajímavějších témat týkajících se manažerských informačních systémů, a to je business intelligence, použití teda nástrojů business intelligence v manažerských informačních systémech. V další části se potom už budu zabývat tou podtřídou manažerských informačních systémů, to jsou ty informační systémy pro podporu řízení lidských zdrojů, právě těmi systémy, které v naší firmě děláme. A v poslední části se budu zabývat tím, jaké technologie, označované jako Web 2.0, se používají v manažerských informačních systémech, nebo se začínají používat, jak vlastně ty technologie internetové ovlivňují ty manažerské informační systémy. Když začnu těm základními vlastnostmi manažerských informačních systémů, informačních systémů je strašně moc. Ten pojem je velice široký. Já jsem si teda vybral podtřídu těch všech informačních systémů, to jsou manažerské informační systémy, někdy se jim také říká podnikové informační systémy, ten nejsprávnější název by asi byl teda manažerské podnikové informační systémy. Co je teda hlavním účelem těch manažerských informačních systémů, je to teda nějaká podpora řízení organizace podniku. Proč teda jsem použil ten pojem manažerský informační systém, ne ten pojem podnikový informační systém? Někdy se tím pojmem podnikový informační systém označuje zase jenom část těch informačních systémů a druhým důvodem je to, že vlastně to nejsou systémy jenom pro podniky, jsou to systémy pro jakékoliv organizace, pro manažery té organizace, aby jim pomáhali vlastně v řízení té organizace nebo podniku. Proto jim teda říkám manažerské informační systémy. Tu terminologii jsem si vybral tady z jedné knihy, kterou tady uvádím, Management Information Systems. Ta kniha je vlastně určena pro studenty MBA, tedy pro budoucí manažéry. Hledal jsem nějakou knihu nebo nějakou terminologii, kterou bych použil při této přednášce, protože jsem nechtěl hledat knihu nebo terminologii, která je zaměřená čistě ITácky. Takové literatury je samozřejmě hodně, ale nechtěl jsem použít něco takového. Snažil jsem se použít terminologii, a tedy základ té přednášky je kniha, terminologii, která je určena pro spíše teda neajťáky, v tomhle případě je to teda vlastně terminologie pro manažéry. Česká kniha, která nějakým způsobem se zabývá informačními systémy, je třeba kniha Petra Sodomky Informační systémy v podnikové praxi. Ale i tato kniha, i když je zase psaná autorem z Fakulty managementu a ekonomiky Univerzity Tomáše Bati, tak i tato kniha je taková už hodně zaměřená ajťácky. I když jsem se snažil najít nějakou knihu, abych vás nezahltil příliš mnoha cizími pojmy, cizími zkratkami, v dalším teda se dost těch cizích zkratek v mé přednášce objeví. Budu se snažit je vysvětlit. Můj názor je takový, že to vlastně bez toho nejde.
protože ty pojmy jsou v těch informačních systémech důležité a není prostě možné o těch informačních systémech mluvit, aniž bychom se zabývali těmi základními pojmy. Ty pojmy jsou často z angličtiny. I teda ta kniha, která je vlastně určená pro manažéry, víceméně všechny ty pojmy, které vám tady třeba budu říkat, také obsahuje. Já tu knihu tady mám, tu vám teda pošlu. A teď se už teda začneme zabývat systémy dál. Nejprve bych chtěl vysvětlit pojem data a informace. Vy samozřejmě na vašem oboru se určitě pojmem informace zabýváte velmi široce. Tady teda pod pojmem informace se myslí data upravená tak, aby měla význam a užitek pro člověka. To je jenom taková jednoduchá definice, která se tady v této oblasti používá. Ten obrázek je potřeba si vysvětlovat tak, že na začátku jsou nějaká vstupní data, ta data jsou taková víceméně nečitelná. Konkrétně je to nějaký takový velmi zjednodušený příklad z oblasti řízení lidských zdrojů. Ta čísla, ty řádky znamenají nějaké osobní číslo. Člověk, který má v systému číslo 2375, má tam nějaký záznam s číslem 50, a to 62 znamená, že odpracoval 62 hodin a s hodinovou sazbou 120 korun na hodinu, 34 je nějaký další kód. To jsou vlastně nějaký takový velmi surový data, které mohou vstupovat do systému pro řízení lidských zdrojů. Takže to vstupní data vstupují do toho manažerského informačního systému a na druhé straně z toho systému vystupují informace. Ty informace jsou v nějaké podobě přijatelné pro člověka. V tomto případě si můžeme představit, že je to nějaký organizační diagram, kdy jako je tam jeden vedoucí, Aleš Novotný, má pod sebou dva podřízené, Jiří Procházka, David Krejčí. Ten diagram je vlastně organizační diagram zobrazený třeba na obrazovce počítače a když se klikne na to osobní číslo 2375, tak se objeví to vpravo je výplatní lístek. Jsou to teda vlastně data, které jsou pro toho člověka důležitá, kdy z těch nějakých surových vstupních dat na druhé straně teda vzniká něco přijatelného pro člověka, v tomto případě čistě graficky na obrazovce monitoru. Takže to je takové jenom schéma toho, co vlastně jsou ty manažerské informační systémy, že na jedné straně teda vstupují data, na druhé straně vzniká nějaká strukturovaná informace pro člověka. K informačním systémům existují takové tři základní možné přístupy. Prvním z nich je technický přístup. Tam se ty obory nazývají například computer science. To je přístup, který používají vlastně vaši kolegové na fakultě informatiky Masarykovy univerzity. Převážně je to ten jejich přístup, kdy se vlastně řeší algoritmy používané v těch informačních systémech. To, co je v těch informačních systémech z hlediska matematiky, logiky a tak dál. Management science, operační výzkum. To je teda ten přístup technický. Jiný možný přístup je behaviorální přístup. To je přístup sociologický, psychologický, přístup ekonomie, kde se na ty informační systémy díváme z hlediska toho, jak ovlivňují vlastně lidi, jak jsou využívány a tak dál. Ten třetí přístup, který se tedy používá i v té knize, který lze považovat za správný v tomto případě, je sociotechnický přístup, který spojuje ten přístup technický a behaviorální. Ten sociotechnický přístup se na informační systém rozlišuje takové čtyři hlavní činitele, kteří působí na ten informační systém. To je tady teda zobrazeno z těch čtyř stran. Jednak jsou to teda dodavatelé hardwaru a softwaru, kteří vlastně dodávají
ten informační systém a ten hardware, na kterém ten informační systém je provozován. Pak z té strany vlevo jsou to vlastně ty podnikatelé, firmy nebo ty organizace, které do toho informačního systému investují, a na druhé straně pak očekávají nějakou podnikatelskou hodnotu, kterou z toho informačního systému jsou schopni získat. Vpravo jsou potom zaměstnanci a manažeři, kteří mají teda určité cíle a snaží se je dosahovat, a k tomu jim pomáhá ten informační systém. A pak teda to čtvrtý činitel je pak teda legislativní, sociální a kulturní okolí, které samozřejmě ovlivňuje také ten informační systém. Jakási definice informačního systému, je to teda množina vzájemně provázaných komponent, které zhromažďují, zpracovávají, ukládají a distribuují informace, aby podporovali rozhodování, koordinaci a řízení v organizaci. To je jakási taková technická definice informačního systému. Jsou to tedy nějaké komponenty vzájemně provázané, které podporují rozhodování, koordinaci a řízení v organizaci. Jaké jsou takové hlavní cíle těch manažerských informačních systémů v organizacích? Kvůli čemu tam ty manažerské informační systémy vlastně jsou? Jeden z těch cílů je zefektivnění procesů. Anglicky se někdy tento cíl označuje jako operational excellence, to tedy znamená, aby ty vnitřní procesy v té organizaci probíhaly co nejlépe, aby teda bylo co nejméně chyb, aby bylo všechno zdokumentováno, co se v té organizaci děje, aby se to dalo kdykoliv dohledat, třeba i z hlediska, já nevím, ISA 9000, kdy vlastně o každé činnosti musí být v té organizaci záznamy, a k tomu vlastně slouží ty informační systémy. Tím strategickým cílem mohou být nějaké nové podnikatelské modely, produkty, služby. Je tím myšleno třeba to, když banka zavede teda informační systém internetové bankovnictví, tak je to jakýsi nový podnikatelský model v činnosti té banky. Zlepšení vztahu se zákazníky, zaměstnanci, dodavateli, to je samozřejmě jeden z těch dalších cílů. Zlepšení rozhodování, ty informační systémy, které poskytují informace pro rozhodování, a pokud jsou ty informace správné a dostatečné, pak samozřejmě to rozhodování je lepší s těmi informačními systémy než bez nich. Dalším takovým cílem může být získání konkurenční výhody, že prostě některé třeba ty procesy děláme jinak s těmi informačními systémy, než se dělá konkurence, třeba rychleji. Takže mohou ty informační systémy přispět ke získání konkurenční výhody toho podniku. Samozřejmě jedním z těch cílů, který je tam také uvedený, je přežití té organizace. Tady je pohled na informační systém ze třech dimenzí. Ten informační systém jako ten technický, ta množina těch vzájemně provázaných komponent působí na ten informační systém vlastně tři takové dimenze. Jednak je to organizace, ve které ten informační systém je používán, jednak použité technologie, vývoj těch technologií samozřejmě ovlivňuje ten informační systém, a pak samozřejmě působí management té organizace. Pod tím pojmem organizace se rozumí teda ty lidi v té organizaci, jsou to teda manažeři, různé stupně, vrcholový, střední, operační management. Pak s tím informačním systémem pracují třeba znalostní pracovníci. To jsou vlastně, tím se myslí, odborní pracovníci v té organizaci. Odborní referenti, ty pracují s daty, tím se myslí, těmi odbornými referenty se pak myslí třeba mzdová, účetní, lidé, kteří pracují s těmi daty třeba ekonomickými nebo personálními. A nějakým způsobem samozřejmě s tím systémem pracují výrobní a servisní pracovníci. Z hlediska toho managementu, tak ta dimenze management, tam
jsou důležité teda ty strategické cíle toho managementu. Z hlediska technologie samozřejmě ten informační systém je ovlivňován tím, jaká je technologická úroveň hardwareu, softwaru, databází, telekomunikace, sítí, internetu. Teď se dostávám ke struktuře manažerského informačního systému. Je to teda nějaká množina těch komponent, která je dále strukturována. Tohle je takový základní pohled, jaké všechny ty systémy se vlastně pod tím manažerským informačním systémem skrývají. Ty první, které vznikly vlastně nejdříve, jsou to ty Enterprise Resource Planning systémy, ERP systémy, což je vlastně často označováno jako podnikový informační systém. To jsou systémy, které pokrývají, poskytují podporu pro výrobní a logistický proces v tom podniku, pro řízení financí, pro například to řízení lidských zdrojů. Tady do této kategorie určitě lze zařadit i systém, se kterým se zřejmě určitě setkáváte. Vy máte určitě nějaký fakultní informační systém. To nějakým způsobem vlastně patří do toho logistického systému vaší fakulty. Takže s jedním takovým systémem se určitě setkáváte, tady by ho zařadil pod ten logistický systém. Další systémy se označují jako Customer Relation Management. Je to systém, který pokrývá, tedy řeší vztahy se zákazníky. V tom systému jsou nějakým způsobem evidováni zákazníci a všechny vazby, které tam jsou. My třeba sami takový systém máme, kde vlastně každé jednání se zákazníkem, každá objednávka od zákazníka, každá nabídka, každá faktura, která se zákazníkovi posílá a zase každá platba, která od zákazníka přichází, je v takovémto systému evidována. Další systémy řeší vztahy s dodavateli, protože u některých výrobních organizací samozřejmě to, jakým způsobem přicházejí vlastně ty dodávky od dodavatelů, je hodně důležité. Je to třeba v takové důležité v těch systémech just in time, které vyrábějí tak, že se v určitém okamžiku sejdou vlastně všechny ty zdroje a třeba automobilový průmysl a tak dál, kde je vlastně strašně moc různých dodavatelů, je pak potřeba z toho vyrobit složitý výrobek, jako třeba auto, tak pak takovéto systémy u těch výrobních organizací jsou hodně důležité. Pak pod ty manažerské informační systémy lze zahrnout i knowledge management systém, což jsou nějaké systémy, do kterých jsou ukládány znalosti té organizace, aby se daly později využívat. Nedílnou součástí těch manažerských informačních systémů jsou také Executive Information Systems. Jsou to teda systémy, které právě obsahují ty nástroje Business Intelligence. Někdy tady ty systémy jsou označovány jako manažerské informační systémy, ale tady je to zase podtřída těch manažerských informačních systémů jako celku. Je určena teda pro manažery a je to teda vlastně ta část, která slouží k podpoře rozhodování v organizaci, v podniku. Teď se budu zabývat tím, jak vlastně vypadá
vypadá manažerský informační systémem, jeho architektura z hlediska technického. Je tím myšleno to, jak by ideálně měl takový systém vypadat. Ne všechny systémy, které jsou používány v podnikcích, mají nějakou takovou strukturu. Skoro bych řekl, že u nás většina z nich ještě takto moderní strukturu nemývá. Ty informační systémy samozřejmě prodělaly dlouhý vývoj. První informační systémy byly provozovány na velkých sálových počítačích se vstupem offline, kdy se vlastně ta data vstupní, jako jsme tam viděli třeba na tom obrázku s tím vstupem datovým a informace jako výstup, tak ty první systémy měly vlastně třeba vstupní informaci na děrných štítcích a výstupy byly na tiskárně. To byly takové uzavřené systémy, pak teda začaly vznikat systémy s terminálovými vstupy a v nějaké době se potom vlastně vznikly v podnicích, v organizacích lokální počítačové sítě, kde byl vlastně server, na kterém byla uložená data, a pak z těch jednotlivých počítačů se k tomu serveru přistupovalo, a takže ty systémy byly takové síťové. Samozřejmě ta technologie internetu výrazně ovlivnila i manažerské informační systémy a dnes vlastně nové informační systémy mají strukturu hodně podobnou tomu, jak vypadají vlastně internetové aplikace, které běžně z internetu znáte. V podnicích, protože často ten informační systém je provozován uvnitř podniku a není potřeba, aby byl zpřístupněn zvenku toho podniku, tak pak se takovým systémům říká intranetové, což znamená teda internet uvnitř podniku. Znamená to, že stejné technologie, jako jsou normálně na internetu použity, jsou použity jen uvnitř toho podniku a do toho systému se nedá dostat zvenku z nějakých počítačů, které by byly někde mimo ten podnik. Někdy potom dalším těm systémům se říká extranetové, což potom znamená kombinaci, že se do něj dá dostat zvenku a zevnitř, ale ten přístup do toho systému je samozřejmě chráněn nějakými hesly, nějakým zabezpečením, aby ten systém nebyl volně dostupný na internetu, tak jak znáte ty systémy, běžné systémy na internetu. Takže tady ta základní struktura toho systému, že na jedné straně je nějaký klientský počítač, to klient je teda počítač, což může být klidně notebook nebo jakýkoliv počítač, nebo dnes i třeba vyspělý mobilní telefon. Ten je na straně toho klienta a pak na druhé straně je teda ten server, to, co poskytuje ty data a zpracování těch dat. Tady se standardně rozlišuje webový server a aplikační server. Na tom aplikačním serveru potom běží to vlastní zpracování, třeba, já nevím, zpracování mest nebo nějaké zaúčtování v účetnictví. To běží na tom serveru označovaném jako aplikační server. I když tady je to znázorněno jako by dva počítače, je to prakticky dnes už výhradně všechno na jednom jediném počítači, na tom jednom serveru. Je to dnes samozřejmě, asi víte, že existují virtuální servery, že třeba na jednom počítači takových serverů, což je víceméně, dříve to byly samostatné počítače, dnes to je všechno na jednom jediném počítači, protože ty počítače jsou natolik výkonné, že to všechno je na jednom počítači, tak tady není celkem žádný důvod k tomu, aby to byly fyzicky dva počítače, ale v tom prvním období to tak bylo a je i možné, že to tak v nějakých případech odůvodněných být může.
Tady jsem se chtěl zastavit u pojmu poskytování softwaru nebo manažerských informačních systémů formou služby, která se anglicky označuje software as a service. To je taková poměrně moderní, nový způsob provozování těch informačních systémů. Dříve samozřejmě bylo běžné, že ten informační systém byl uvnitř organizace. V té organizaci byl ten server, na kterém běželo třeba to zpracování mest a ty klientské počítače v kancelářích těch lidí, a všechno to teda bylo uzavřeno uvnitř té organizace a o všechno se vlastně starala ta organizace, ten podnik sám, ty jejich ajťáci se o to starali. Dnes je běžné to, že o ten server, o tu část zpracování se stará dodavatel, ne teda ten podnik sám, ale dodavatel toho informačního systému na svých serverech nebo někde na pronajatých serverech provozuje ten informační systém, a v tom podniku, v té organizaci jsou vlastně jen ty klientské počítače a přistupují k tomu systému prostřednictvím internetu. Nějakým způsobem samozřejmě zabezpečeného, využívají se třeba nějaké ty virtuální privátní sítě k tomu, aby bylo zabezpečeno to, že ta data vlastně chodí od toho podniku k tomu dodavateli, chodí vlastně běžným internetem, tak je to zabezpečeno třeba nějakými certifikáty, takovými zakódovanými vlastně soubory uloženými na takových těch USB klíčenkách. To mají ti zaměstnanci v tom podniku, kteří s tím systémem pracují. A ten systém je teda provozován někde úplně jinde, třeba klidně úplně teoreticky i na druhém konci světa. Je to ten vlastní systém provozován. My sami jsme teda taky poskytovateli těch informačních systémů formou služby a vlastně zhruba pro 300 organizací využívá to zpracování tímto způsobem, a pak vlastně to zpracování probíhá vlastně na jednom jediném serveru někde v datovém centru, který jsme si pronajali. A ti z těch 300 organizací vlastně přes internet k tomu systému přistupují. Takže ještě se teda vracím k té architektuře manažerského informačního systému. Tím klientem je samozřejmě normálně nějaký prohlížeč, internetový prohlížeč jako Internet Explorer, Firefox, Google Chrome nebo Opera. To je teda na straně vlastně v té organizaci se vlastně používá standardní teda internetový prohlížeč. Ty systémy, manažerské informační systémy samozřejmě řeší trošku jiné úlohy než běžný internet. Internet byl prvně navržen pro vlastně zobrazování a čtení webových stránek. Když vlastně napíšete nějakou adresu, tak se objeví nějaká webová stránka, třeba webová stránka vaší fakulty, a na té stránce tu si chvilku, ten, kdo si tu stránku zadal, tak si chvilku tam něco čte, pak tam vidí nějaký odkaz zajímavý, klikne na ten odkaz. V tomhle okamžiku zase proběhne komunikace a z toho serveru se stáhne další stránka. To je ale způsob práce úplně jiný, než je v tom manažerském informačním systému. Tam se s těmi daty pracuje mnohem intenzivněji, je tam potřeba mnohem intenzivnější práce na tom klientovi. Takže je to trošku jiná úloha, kterou musí ty manažerské informační systémy řešit. V internetu se vyvíjí samozřejmě řada technologií, které by umožnily takovouto práci. Umožnily to, aby ty
ta aplikace v tom klientovi vypadala podobně, jako jsou běžné aplikace na počítači nainstalované. Na počítači nainstalované aplikace mají trošku příjemnější ovládání, rychlejší odezvu, chovají se příjemněji než ty internetové aplikace, třeba díky tomu, že když kliknete, tak to chvilku trvá, než ten internet zareaguje. Je ta reakce pomalejší, ale my bychom samozřejmě chtěli v těch manažerských informačních systémech, aby to pracovalo mnohem rychleji. Prostě když mzdová účetní potřebuje zadat 50 lidem něco, tak by to ráda zadala rychle a ne čekala, vždycky zadala jeden údaj a teďka chvíli čekala, než se něco z toho internetu vrátí, tak by to bylo samozřejmě pomalé. Tak se vyvíjí technologie, které to vylepšují. Těm technologiím se říká Rich Internet Applications, nebo to, co vzniká s využitím těch technologií, se označuje jako Rich Internet Applications. Ty základní technologie, které se používají k tomu, aby ty aplikace byly přívětivější, aby to fungovalo lépe, je teda využití toho JavaScriptu nebo Macromedia Flash. V těch nejnovějších, nebo taková nejnovější technologie Microsoft Silverlight. Určitě znáte ty stránky webové, na kterých je ten Macromedia Flash. Jsou to třeba nějaké stránky nějakých automobilek, když tam kliknete, tak se tam vlastně odvíjí taková víceméně kratičké video s tím, jak to auto vypadá ze všech stran a tak dál. Prostě internet využívající tady toho Macromedia Flash vypadá lépe než ten klasický internet, jenom s těmi odkazy a obrázky. Takže to je jedna z těch cest, jak udělat tu aplikaci přívětivější, jak ji udělat takovou, aby se dobře s ní pracovalo. A to je vlastně cíl toho celého snažení, aby ty aplikace, které jsou v tom manažerském informačním systému, aby se chovali stejně, jako by tam ten internet moc nebyl vidět. Na druhé straně, teda v té druhé, na straně toho serveru je teda nějaký webový server, to asi ty slovíčka jste slyšeli, Apache nebo Microsoft Internet Information Server. Pro ukládání dat se často používají speciální zase programy, obecné programy, třeba od databáze Oracle nebo Microsoft SQL Server, to jsou programy nebo zase databázové servery, které se používají v těch manažerských informačních systémech pro ukládání dat. To je samozřejmě důležité, protože ta data je potřeba, aby se neztratila, aby ta data tam byla vlastně a nedošlo třeba k jejich poškození a k jejich ztrátě, takže tam samozřejmě důležitý ten databázový systém, který uchovává ta data. Tady jenom taková vyjmenování nějakých dodavatelů těch manažerských informačních systémů. Firma Oracle, která měla původně ten systém Oracle Financials, tak skoupila ještě dvě další firmy, takže je teďka Oracle PeopleSoft a Oracle JD Edwards, to byly původně samostatné firmy, které dodávaly velké a zajímavé informační systémy. Teď jsou teda všechny skoupeny a jsou pod tou firmou Oracle. Firma SAP, německá firma, jeden z největších dodavatelů takových systémů ve světě. Další systémy jsou třeba, se jmenují Microsoft Dynamics, dodavatel je teda Microsoft nebo Microsoft Navision. Další systémy zase vznikly tak, že vlastně ta firma vznikly tím, že Microsoft koupil třeba tu firmu Navision. Z českých bych teda jmenoval VEMU. My se zabýváme především pod třídou těch ERP systémů, systémy pro řízení lidských zdrojů. Patříme mezi teda největší dodavatele takových systémů v České a Slovenské republice. Spočítáme náš program na prozpracování mezd, spočítám mzdu třeba prezidentovi republiky v České i Slovenské republice, Československé obchodní bance, na úřadu vlády, na ministerstvu financí.
v řadě dalších organizací. Další, abych jmenoval ty dodavatele těch systémů, takových komplexnějších, systémů, které pokrývají celou tu oblast ERP. Je to třeba systém Helios od firmy Asseco Solutions, nebo systém Business od JKR, K2, Pohoda, Money S5 od Ziegler Software. Asi jste řadu z těchto jmén viděli někdy na nějakých billboardech třeba, nebo v nějaké reklamě. Takže to byla to první téma, základy nebo takové základní vlastnosti manažerských informačních systémů. A teď bych se podíval na to druhé téma, na business intelligence. Business intelligence je tedy nějaká množina technologií a procesů, které využívají data k porozumění a analýze podnikatelské výkonnosti. Základním cílem je teda porozumět těm datům, které v těch systémech máme, a vyvodit z nich nějaké závěry pro další podnikání, pro další činnost. Těm datům, ta data se někdy odborně označují taky jako analytika, v angličtině analytics. Je to vlastně ta data a jejich využívání, jejich statistické zpracování, kvalitativní analýzy, vysvětlovací a prediktivní modely. To jsou různé metody, které pracují s těmi daty. Ta data, ta analytika slouží jak pro rozhodování lidí, prostě podle těch třeba grafů, které z toho systému vzniknou, se rozhoduje, nebo ta data mohou sloužit i k plně automatizovanému rozhodování v organizaci, v některých třeba spíše teda výrobních procesech, nebo tak podle výsledku těch analytických dat, která se z toho systému získají, tak se potom vlastně upravují ty procesy, další fungování třeba těch výrobních procesů. V tom to business intelligence označuje celou řadu různých nástrojů. Začíná to, ten graf vlastně ukazuje, rozděluje ty jednotlivé nástroje business intelligence podle stupně inteligence, které jsou v tom systému obsaženy, a na druhé straně, jak takový systém může přispět ke konkurenční výhodě podniku, když takový systém použije. Ty modré jsou vlastně, to ani není vlastní business intelligence, i když to business intelligence má nějakou spojitost. To jsou vlastně nástroje běžné, které jsou v těch informačních systémech. Ta nejdole první jsou teda nějaké standardní sestavy, ty odpovídají na otázku, co se stalo. Pak to mohou být takové takzvané ad hoc sestavy, to znamená, že se zadá nějaký dotaz a z toho systému teda vyjde nějaká odpověď. Takže není to nějaká dlouhá sestava, ale prostě jenom jednoduchá odpověď. Pak může být systém dotaz se zavrtáním, to teda ukážu potom na tom jednom nástroji business intelligence, na těch kontingenčních tabulkách Excelu. Pak dalším takovým nástrojem mohou být upozorňování z toho systému, jakou akci je třeba učinit. Prostě ten systém vydá nějakou zprávu, že něco někde třeba ve formě červeného semaforu něco někde svítí, pak to znamená, že tam nastal v té organizaci nějaký problém. To jsou takové systémy, které vydávají upozornění na nějakém panelu toho manažera se objevují upozornění na problémy, které v té organizaci jsou. Ty vyšší systémy, které jsou pak už vidíte vpravo označovány jako business intelligence, ty odpovídají na otázky, proč se to stalo, tam už se potom používají nějaké statistické analýzy. Další možnosti jsou pak nějaké předpovědi, extrapolace, co se stane, když ten trend bude pokračovat. Pak nějaké nástroje pro prediktivní modelování a nástroje pro optimalizaci, co nejlepšího by se mělo stát. To jsou potom teda nástroje, které se zatím je to spíše hudba budoucnosti,
ale tam by mělo vlastně tady ty nástroje by měly tímto směrem směřovat. Tady jsou teda vyjmenovány, co to vlastně je za nástroje. Nejjednodušší jsou třeba Excel, pak jsou to nějaké OLAP nástroje, Online Analytic Processing, statistické kvantitativní algoritmy, nástroje pro dolování dat, nástroje teda, které z nějakých systémů berou data a ukládají třeba do nějakého datového skladu pro další zpracování těch dat. Dále pak nástroje pro textové dolování, to jsou většinou nástroje, které se používají pro získávání nějakých dat z internetu, protože na internetu je strašná spousta textových dat a vznikají teda nástroje pro jejich zpracování. Nebo teda další možnosti jsou nějaké simulační nástroje. To, co se nejvíc používá, to, co je nejvíc pod tím business intelligence chápáno, jsou interaktivní analýzy dat, nějaké nástroje pro interaktivní analýzu dat, to je z anglického online analytical processing, prostě online zpracování těch analytik. Takovým nejjednodušším nástrojem, který tady teda i ukáží, jsou kontingenční tabulky v Excelu, které vlastně jsou tím nejjednodušším OLAP nástrojem, který je k dispozici. Vstupem do toho systému je nějaká datová tabulka, kde sloupce mohou představovat kategorie anebo hodnoty. To už teda ukáží na nějakém konkrétním případě. Já jsem si připravil nějakou úplně jednoduchou tabulku, je to zcela fiktivní tabulka. Představme si to tak, že výrobce Škoda Volkswagen sleduje prodeje jednotlivých aut po republice od jednotlivých prodejců. U jednotlivých prodejců teda vznikají takové záznamy, které vidíte v této tabulce, kde je řečeno, který den, který prodejce, třeba 4.1. prodejce v Brně, značka prodal Fabii Kombi, model Scout, cena základní byla takhle, cena výbavy byla takto. Tohle jsou teda nějaká surová vstupní data, která vstupují do té OLAP analýzy, vstupují do toho systému, aby se dále zpracovávala a z těch dat se získávaly nějaké další informace. Taková data teda mohou být z toho manažerského informačního systému vyexportována do Excelu a pak vlastně ten Excel se použije k tomu, k těm analýzám. V té tabulce, v těch manažerských informačních systémech se nejčastěji používají takovéto data strukturovaná do takovýchto tabulek, kdy jsou, vidíte, homogenní sloupce, datum, tak tam je vždycky údaj typu datum, prodejce, zase tam je teda údaj textový, v tomhle případě jsem zvolil, že je tam teda město, kde se ten prodejce sídlí, značka, model, zase textové údaje, cena základní je teda uvedena v tisících českých korun, tam je teda nějaký číselný údaj a cena výbavy zase nějaký číselný údaj. To je takový úplně nejběžnější systém dat, nejběžnější struktura dat v těch manažerských informačních systémech. Říkám to proto, že v těch vašich systémech je zřejmě ta struktura těch informací jiná, ale ty manažerské informační systémy se vyznačují tím, že mají data takto strukturovaná do nejčastěji teda do nějakých tabulek. Říkal jsem, že jsou tam nějaké údaje, které jsou kategorizační kategorie. Třeba to prodejce je kategorizační údaj, prostě rozděluje všechny řádky té tabulky do kategorií podle měst. Jo? Jedna kategorie jsou všechny záznamy pro Brno, druhá kategorie záznamy pro Žďár. Je to teda takzvaný kategorizační údaj. Stejně tak to značka, model jsou zase kategorizační údaje, prostě rozdělují ty všechny záznamy do samostatných kategorií. Stejně tak teda i to datum je v podstatě kategorizační údaj. Zatímco ten hodnotový údaj je třeba ta cena základní nebo cena výbavy, to jsou teda dva jasně hodnotové údaje, jsou to teda čísla, nijak
ty řádky té tabulky nekategorizují, nerozdělují, ale naopak tam je vlastně ta hodnota, to, co nás v dalším zajímá. Takže to je vstup do toho systému. A já teďka jenom velmi stručně předvedu, k čemu takový OLAP, ta OLAP analýza slouží. Tohle to je teda normálně Excel. Tady máme teda v tom, k té nabídce data v tom Excelu 2003. Data. Tak tady jsou kontingenční tabulky a grafy. Tak teďka se začíná vytvářet ta kontingenční tabulka nebo kontingenční graf. On vezme jako vstup tady tu tabulku těch primárních dat. Tady teda, že vstup je teda z Excelu, on by mohl být ještě z něčeho jiného. A tady teda teď budu dělat kontingenční graf, abych teda se zabýval spíš nějakým jednoduchým grafem. Další. Tak ještě se vrátím zpátky a ty data označím a udělám to znovu. Kontingenční tabulka, aby věděl, ze kterých dat má vlastně tu tabulku vytvářet. Teď už to teda zatrhl. Když dám další, nebo teď jsem dal vlastně, co jsem dal? Dal jsem graf nebo tabulku? Jo, chtěl jsem graf, dobře. A teď vlastně vznikl zatím prázdný takový podklad pro graf. Řekněme, že budeme chtít zjistit, jaká je průměrná cena auta prodaného v jednotlivých městech. Tady v této nabídce máme teda všechny ty položky, tam jsou ty položky té tabulky, ty sloupce jednotlivé. Jo? První sloupec byl datum, druhý sloupec byl prodejce, značka, model, cena a cena výbavy. Řekněme, že teda budeme chtít průměrnou cenu auta v jednotlivých městech. Takže prodejce si dáme do vlastně na osu X, tam jsou teda ta města a do té vlastní tabulky dáme tu cenu základní. To je to, co nás zajímá, jaká byla průměrná základní cena prodaných aut v jednotlivých městech. Takže takto vzniká nějaký graf. Ten graf ale zatím neukazuje průměrnou cenu. Tady vidíte v Brně 5, v Jihlavě 3. Tady je nějaký počet, cena základní, není to průměrná cena, ale zatím je to jenom počet, kolik těch aut bylo prodáno, protože on automaticky tam dává počet. Ale já si tady, když si na toto kliknu, tak tady je formát polí kontingenční tabulky, takže nedám si počet, ale dám si tam průměr. Takže když si tam dám průměr, tak tam budu mít průměrnou cenu. Tímto vlastně jsem dostal graf průměrné ceny těch prodaných aut v jednotlivých městech. To samozřejmě na ty skutečné čísla se nedívejte, to jsem tam prostě dal úplně čísla fiktivní, ale tohle to prostě z těch dat, které jsme měli teda ve formě té tabulky, nám vznikl teďka nějaký graf a to je vlastně začátek té analýzy. Já si mohu, ta interaktivní analýza znamená to, že ty data, že ten graf si mohu měnit, že kdykoliv mohu vlastně tam dát něco jiného. Řekněme, že ještě tam přidám, tady mám ještě jednu osu, tak tam řekněme přidám ještě značku a budu chtít, teď budu zjišťovat, kolik, za kolik peněz se u kterého prodejce prodali auta a ještě tam teda budu vědět,
jaké to byly značky. Takže když dám tady semka ještě značky, tak vzniklo něco takového, ale zase tam zůstalo to průměr. Já bych teďka tam chtěl dát spíše součet. A teď jsme vlastně dostali graf, že v Brně se za ten týden podle té tabulky prodali auta asi za 2 miliony a něco a ty auta byly, tolik bylo Fabia Kombi, tohle byla Octavia, tohle byla Octavia Kombi, tohle byla, byl Roomster. Takže vlastně takovým jednoduchým úpravou toho grafu získáváme různá data, která nás v tom kterém okamžiku zajímají. Toto je vlastně ta interaktivní analýza, že kdykoliv mohu ta data měnit. A vznikají z toho, především teda výsledkem té analýzy jsou nějaké grafy a pak z těch grafů se dá odvozovat na nějaké trendy a na to, co by se mělo třeba, co by ten podnik měl udělat. Mohl bych si tam třeba dát, jaká byla průměrná cena výbavy, sledovat, u kterých aut byla cena výbavy jaká, nebo které typy té výbavy byly, nebo tady, které ty modely byly nejprodávanější a tak dál. Takže to je nějaký příklad toho grafu. Já jsem teda chtěl ještě ukázat tu jednu, to jak se tam detailní ta data, ale to už bych asi teďka vynechal tu metodu, nebo tu kontingenční tabulku, na to už teďka nemám prostor, takže budu pokračovat dál. Takže to byl nějaký příklad té nejjednodušší online analytical processing, takové analýzy dat, kdy vstupem je prostě nějaká tabulka, v té tabulce jsou tedy údaje kategorizační, to jsou ty údaje, které jsem dával do těch řádků a sloupců. A pak teda ty údaje hodnotové, ty jsem dával tam doprostřed do toho grafu, do toho pole hlavního, tak tam jsou ty hodnotové údaje. Takže to byla teda ta business intelligence, nástroje business intelligence a ten nejběžnější nástroj, to jsou nějaké ty OLAP analýzy dat. Teď se v další části zaměřím na ten informační systém pro podporu řízení lidských zdrojů, na ty systémy, které teda my děláme. Tady teda je jenom, jak je to zařazeno, připomínám manažerské informační systémy, pod ním teda nějaké ty podnikové informační systémy, to ERP, Enterprise Resource Planning, a pod tím teda informační systémy pro podporu řízení lidských zdrojů, označované taky HR, IS, to HR je z anglického Human Resources Information System, by teda bylo to HRIS. To je taková nejběžnější zkratka v této oblasti. Ty systémy jsou teda docela důležité, protože vlastně se zabývají teda podporou personálního řízení. Personální řízení je samozřejmě v organizaci velmi důležité. Ty moderní organizace jsou často organizace, kde vlastně to celé je založeno na lidech, prostě ty znalosti těch lidí, a to se dostává do popředí a s tím teda i ty informační systémy, které to nějakým způsobem podporují to řízení lidských zdrojů. Lidské zdroje, teda lidi, jsou nejdůležitějším aktivem v podniku. V podstatě se dá říct, že je to vlastně jediné skutečné aktivum v tom podniku. V těch systémech se hovoří o human resources, lidských zdrojích, pak se vlastně tímto pojmem se vlastně zdůrazňují především náklady na lidské zdroje, teda to, že ti lidé v té organizaci stojí peníze. Modernější pojem, ty systémy se někdy označují také jako human capital management, teda řízení lidského kapitálu.
v tomto, tohle je modernější pojem a ten pojem vlastně představuje to, že lidé představují v té organizaci investice. Investice a s tím teda spojené jaksi rozvoj do budoucnosti a čerpání těch investic, jejich vlastně využití do budoucnosti. Takový systém pro řízení lidských zdrojů může mít tolik různých komponent. Ta struktura je samozřejmě různá, není žádná jedna jednoznačná struktura pro ten systém, z jakých všech komponent by se měl skládat, ale tohle to je taková komplexní struktura, která je v tom nejobsáhlejším, nejkomplexnějším případě, by ten systém vypadal takto. Je to vlastně struktura převzatá z vlastně nějakého amerického modelu, kdy vlastně jsem se zúčastnil nějaké konference v Chicagu, kde vlastně se je celosvětová konference o takovýchto systémech, takže tohle to je vlastně převzato z té konference s tím, že my třeba nemáme úplně všechny komponenty v tom našem systému. Máme řadu z nich, ale nemáme úplně všechny. Dole je teda nějaké jádro toho informačního systému, což je především personální evidence a zpracování mezd a plus teda nějaký systém personální samoobsluhy. Ten znamená to, že sami pracovníci v té organizaci nebo zaměstnanci v té organizaci si některé personální údaje pořizují sami. Mají prostě přes vlastně zase internetové rozhraní, mají možnost určitého přístupu do toho systému a mají tam možnost změnit třeba své bydliště, když se přestěhovali, změnit svoje číslo účtu, když změnili banku a má se jim posílat, mají se jim peníze posílat na jiný účet, tak sami přes ten systém mění ty údaje, to je ta personální samoobsluha. Pak je taková vrstva aplikací, které slouží k personálnímu řízení zaměstnanců, to je takové systémy jako plánování pracovních míst, řešení absence zaměstnanců, když někdo chybí, kdo to udělá za něj a tak dál. Plánování pracovní doby, to je v některých organizacích důležité, především v takových, kde jsou teda nějaké směny, kde jsou nějaké služby, třeba v nemocnicích. Pak další systém evidence a zpracování docházky, to jsou teda systémy často ve výrobních organizacích, ale i na úřadech a v dalších organizacích. Pak je nějaký systém pro řešení zaměstnaneckých výhod, teda evidenci vlastně těch takzvaných benefitů, to, co se třeba teďka nedávno řešilo, to bylo v televizi ohledně Českých drah a ohledně plánované stávky, že mají nějaké benefity, to jsou teda ty zaměstnanecké výhody a to se často je na to zvláštní komponenta toho systému pro evidenci, aby každý věděl, kolik těch benefitů vyčerpal a kolik ještě má třeba někdo nějakého limitu. A pak je další vrstva, ta horní, která je tady označena jako řízení talentů, v angličtině je to teda talent management. To je taková nová vrstva těch informačních systémů, která u nás ještě není příliš rozvinuta, ale je to to, kam ty informační systémy směřují. Je to vlastně zaměření toho informačního systému právě na lidi, kteří mají určité znalosti a je potřeba, aby ty jejich znalosti byly v tom podniku, v té organizaci využity, tak právě na to se tyto systémy zaměřují, protože můžete mít v tom podniku skvělého člověka, ale když on vlastně, protože ti lidé, když pracují hlavou, tak kolik té organizaci vlastně toho nakonec odevzdá to těch svých schopností, toho svého výkonu je samozřejmě složité a těžko se to řídí, těžko se to vynucuje, tak právě k tomu ty informační systémy slouží. Pod tím talent není potřeba chápat nějaký výjimečný talent nějakých umělců nebo tak, ale je tím myšleno vlastně schopnosti těch lidí a právě teda těch lidí, nemyslí se tím ani tak lidi manuálně pracující, ale myslí se tím lidé, kteří vlastně pracují hlavou a vlastně ty jejich znalosti jsou rozhodující pro výkon toho podniku nebo organizace. Tam jsou teda aplikace jako výběrová řízení vzdělávání, řízení výkonnosti, management odměňování a
kariérní růst. Hodně všechny ty systémy jsou založeny na nějakém systému hodnocení těch zaměstnanců. To, jak se z lidí dostane vlastně ten výkon, jak vlastně je možno ty lidi řídit, je především prostřednictvím nějakého hodnocení, stanovování cílů a pak jejich následného hodnocení a stanovení nových cílů, nových opatření pro další rozvoj. Takže všechny ty systémy jsou hodně zaměřeny na hodnocení zaměstnanců. Takže teď se dostávám k tomu, jak takové systémy vypadají a kdo s těmi systémy pracuje. S těmi systémy pro podporu řízení lidských zdrojů pracují jednak odborní referenti, třeba mzdová účetní, personalistka, referent vzdělávání. Dřív to byli vlastně jediní lidé, kteří s takovými systémy pracovali. Prostě jestliže byl program na účetnictví, tak s tím pracovala účtárna. Jestliže byl program na zpracování mest, tak s tím systémem pracovala mzdová účetní. Personalistka zase v nějakém programu vedla evidenci zaměstnanců. To jsou vlastně hlavní uživatelé toho systému, ale dneska už nejsou jediní. Tito odborní referenti pracují s tím systémem denně, potřebují teda nějaké efektivní rozhraní pro práci, aby to prostě netrvalo příliš dlouho, když tam třeba zadávají hodně údajů. Ale dneska s takovými systémy v moderní organizaci, kde vlastně většina zaměstnanců nebo všichni zaměstnanci mají počítač, tak proč těm lidem nezpřístupnit z toho systému aspoň některé údaje, které v tom systému jsou evidovány, třeba údaje o nich samotných. Nejdůležitější samozřejmě takové systémy jsou pro manažery, kteří vlastně mohou v tom systému se dozvědět o svých zaměstnancích ty údaje, které potřebují, ale i každý zaměstnanec tam vlastně vidí své vlastní údaje, třeba své údaje o docházce, kdy, jak kolik hodin vlastně odpracoval, kolik mu zbývá, údaje o dovolené, o další takové údaje, nebo teda takový základní údaj, o kterém tady jsem už víckrát hovořil, je to třeba ten výplatní lístek, teda to vidět přímo v tom systému, jaké beru peníze a z jakých, co tam jsou vlastně ty jednotlivé složky té mzdy. Že se to teda nemusí tisknout, ale je to vidět na vlastně přes to rozhraní. Pro tento způsob, kdy ti zaměstnanci nebo ti manažeři s tím systémem nepracují trvale, ale pracují jenom občas, pro toto je samozřejmě nejlepší nějaké internetové, v tomto případě portálové rozhraní. Pod tím portálové rozumím, že vlastně do celého toho systému ten člověk vstupuje přes jednu vstupní obrazovku, to je vlastně základní smysl toho portálu, zase je to vlastně převzato z běžného internetu. Takže každý z těch zaměstnanců má vlastně portálové rozhraní, přes které vstupuje do toho systému a najde tam teda ty údaje, které potřebuje. Jo, takže teď jenom bych chtěl ten systém předvést. Takže tady vidíme nějaké to portálové rozhraní. Já to možná, jestli se mě to podaří nastartovat znovu, doufám, že... Jo, takže tady to, co vám tady předvádím, je vlastně nějaká demonstrační firma, kterou máme, kterou naše firma má vlastně na internetu. Je to ukázka toho, jak mohou v organizaci lidé s takovým systémem pracovat. Na začátku teda to chce samozřejmě přihlášení jména a hesla. My tady v tom demonstračním tam mám, přihlásím se jako ředitel. Enter. A teď se vlastně zobrazila ta první stránka toho portálu,
to je vlastně ta vstupní obrazovka do celého toho systému. Tady mám teda řadu údajů. Kromě těch údajů o lidských zdrojích tady mohu mít i nějaké údaje třeba z oblasti ekonomické, finanční, stavy na bankovních účtech, největší dlužníci, pohledávky, odběratele. To jsou samozřejmě údaje jiné než jenom z té personální oblasti. Ta stránka vstupní je personalizovaná, to znamená to, že když jsem se přihlásil jako ředitel, tady to mám napsané vlevo nahoře, tak vidím trochu jiné údaje, než když se přihlásím jako řadový zaměstnanec. Třeba tam neuvidím stavy na firemních účtech a další údaje, ale uvidím tam jenom menší množinu těch údajů s tím, že samozřejmě, když se přihlásím jako manažer, tak zase uvidím údaje o svých podřízených. Zase uvidím trošku jiné údaje než řadový zaměstnanec, ale samozřejmě trošku jiné údaje než ředitel. Já jsem tady teda chtěl ukázat jenom něco z toho, abychom viděli tady třeba co jsem už několikrát zmiňoval, výplatní lístek, tak když na to kliknu, tak tady vidím, kolik beru peněz. Samozřejmě na ty údaje se nedívejte, protože oni jsou zvláštní. Je jich tam tolik, že stejně moc na dálku neuvidíte, jenom prostě tohle to je teda nějakým způsobem výplatní lístek. Mám tady možnost, protože tady je datum, tak si dokonce můžu podívat třeba, kolik jsem bral v únoru nebo v dubnu. A teď nevidím ten aktuální, ale třeba ten z dubna. Tady teda vidím z dubna. Je tam teda možnost i na některé údaje kliknout, aby člověk věděl, z čeho se ty údaje spočítaly. Takže to je třeba nějaký příklad toho, co ten zaměstnanec může na tom svém portále vidět. Tady třeba teda další věc, která je taková jako asi představitelná, co to je, je třeba docházková karta. Protože jsem se přihlásil jako ředitel, tak tady vidím vlastně docházku jednotlivých lidí, to je vlastně seznam zaměstnanců a jejich docházek. Když se třeba podívám, když se podívám na někoho jiného, tak tady můžu kliknout na měsíční docházku. Ty data jsou zase opět fiktivní, ale je tady prostě nějaký pan Hřebíček, jakou měl docházku, v kterých dnech v toho měsíce. Nebo tady mohu kliknout na jeho denní docházku a to je teda docházka 1.9., jak teda byl v té firmě, kdy přišel, kdy odešel a tak dál. Je to zase příklad nějakých personálních údajů, které jsou viditelné přes ten portál. Vidí tam teda každý zaměstnanec svoje a příslušný nadřízený manažer nebo ředitel vidí vlastně ty údaje o svých podřízených. Takže to byl příklad toho portálu. Takže to by bylo příklad toho portálu. Bohužel ještě jsem vám chtěl ukázat to druhé rozhraní, ale to mě tady nefunguje, protože tam bych potřeboval mít něco doinstalováno ve Firefoxu a to tady doinstalovat bohužel nejde. Právě to prostředí Microsoft Silverlight, to tedy, co zajistí to, že ta aplikace vypadá trošku lépe než takové standardní webové stránky. Tady jste viděli, že je to víceméně podobné jako běžné webové stránky. To je to standardní rozhraní pro spíše určené pro čtení těch informací a občas nějaké kliknutí, ale ne moc. Takže to bylo k těm systémům pro podporu řízení lidských zdrojů. A to poslední téma, jenom úplně stručně, už je využití technologií Web 2.0 v manažerských informačních systémech. Taková základní motivace, proč tyto technologie nějakým způsobem mají význam pro manažerské informační systémy, proč,
proč jsou pro ty systémy zajímavé. Běžná organizace dříve měla hierarchickou organizační strukturu, prostě třeba ministerstvo financí, tam je prostě ministr, pak je několik náměstků, pak jsou nějací ředitelé sekcí, ředitelé odborů, ředitelé šéfové oddělení, šéfové skupin. Je tam prostě mnoha stupňová organizace. Tato organizace je vhodná jen pro některé typy organizací, pro podnikatelské subjekty, pro moderní organizace, které se rychle rozvíjejí, je mnohem vhodnější ta plochá organizační struktura, kdy je vlastně nějaké vedení a pak je řada týmů, tu vidíte v té spodní části, řada týmů, které zpracují víceméně samostatně a mají vazbu jenom na to vedení, ale vlastně mezi sebou moc nemají žádnou vazbu. V tomto případě potom roste význam horizontální komunikace. Ti lidé v těch jednotlivých skupinách spolu špatně komunikují, protože jsou to nezávislé samostatné skupiny. Roste význam horizontální komunikace a to znamená, roste význam komunikace v manažerských informačních systémech. A právě technologie Web 2.0 jsou samozřejmě technologie, které podporují komunikaci, proto jsou pro ty manažerské informační systémy významné. Web 2.0 je teda nějaká nová generace internetových technologií, to určitě víte. Ty technologie jsou například teda blogy, nástroje pro kolektivní tvorbu obsahu, sociální média, sociální sítě, folksonomie, což je teda technologie, která je odlišná od taxonomie, je to vlastně takový duální pojem k té taxonomie a předpokládám, že vy tyto pojmy určitě znáte a máte řadu předmětů nebo témat, které se tímto zabývají. A pak teda ty technologie pro syndikaci obsahu, to jsou ty RSS zprávy, widgets anebo mashup. To jsou teda technologie Web 2.0. Nejvíc z těch technologií se v těch manažerských informačních systémech nebo v těch systémech pro podporu řízení lidských zdrojů využívají teda nějakým způsobem sociální sítě. Sociální sítě se teda mohou v těch systémech využít pro nábor zaměstnanců, úvodní zaškolení, spolupráci, sdílení znalostí. Teklo, poslední obrázek. No. Takže v těch manažerských systémech se uvažuje, vlastně není moc příkladů toho, kdyby ty systémy byly v skutečnosti použity, ale uvažuje se docela reálně o vytváření privátních sociálních sítí, třeba pro zapojení do těch sítí se zapojí současní zaměstnanci, ženy na mateřské dovolené, bývalí zaměstnanci, penzisté. To pro ně je důležitá taková, může být důležitá taková privátní sociální síť. Pro budování takových sítí se třeba používá systém Ning.com. Ty manažerské informační systémy nějakým způsobem využívají i ty sítě jako LinkedIn, Facebook nebo Twitter. Některé z těch manažerských informačních systémů, z těch systémů pro řízení lidských zdrojů, mají přímo nějakou vazbu na to LinkedIn nebo na Facebook, na tyto sítě, aby se využívaly tyto sítě v nějaké formě pro víceméně pro vyhledávání nových zaměstnanců. Takže ty systémy, několik z těch amerických systémů pro podporu řízení lidských zdrojů mají přímo nějakou vazbu, nějaký modul pro vazbu na ty sítě LinkedIn a Facebook. Takže bohužel už víc času nemám, takže tuhle tu poslední část jsem musel trošku zestručnit.
Takže tohle je vlastně poslední část mé přednášky. Děkuji za pozornost.